Yo. Good one, everyone. Feel the bass. Tak, jdem na to. Let's do this. Can you feel the bass? Enemy force detected. Detected. Tyve, co se to kurva? Ale hovno, takhle. Yeah. It's okay. Tak zkusíme zase New Yorkčík po dlouhé době. Tak, jaký jsem to měl ten? No, Rising Star to nebyl. To bylo, myslím, ne? Ne, ještě jiné, ale nevadí, nevadí, nevadí. Can you feel the bass? Can you feel the bass? Der Flinger. New Mexico. Si prvnou neděle, mám dneska náladu úplně... úplně dobrou, je divný. Už se těším, že znalo Stark. Can you feel the bass? Nejsem zatím odhalen, ale každou chvilinku budu. Ale ne hečka. To je zmrt. Fuso, ale dojeď. Patřím tady helpnout. Nic, jdem na couvačku. Ne, to nepřestřelím, kurva, to bylo těsně.
konečne Fuso. To ti to trvalo. Júle, pekne. Si pôjdem potom le Šmejdovi, když už tady vyjede. Can you feel the bass? Nic moc? Hej, jo. Heya. No to snad zvládnou. Stopuješ, jo? Hej, prdeli, táhle písnička, fakt jo. To je prostě moc, jako. Tak, a už jdem podpořit. Come on. Tady to normálně, kdo udělal tu písničku, ti tipci, tak ty museli být jako hodně sjetí, protože tohle jako za normálního stavu nelze udělat. Ej. Už nemusím střílet. New Mexico! Ej. A on je až tady, ty vole, vlastně. Tak nic. Ale on se stáčí, tak ano. Hej. Baba už byla taky za moc asi. Hej. Ty. A už se vytáčí, škoda. Jsem měl počkat ještě. No, ještě to dostal, ale no. Tohle normálně je písnička, která jako je nezapomenutelná.
House music in the house. Nemám dost střelší, musíte si to zvládnout sami. Oni si ho tam stejně už došikanují. Chci ještě vystřelit do prdele. Asi bude těsně před něj. A... Tak tohle na hovnec.